arrivo, ne cica! Viděli a slyšeli, tak lidové písničky ty tomu domácímu umění naprosto patří a že patronky sklidili úspěch, tak o tom snad netřeba ani diskutovat. Hodí i třeba takový kuplety z 33. roku. O, můj tatínek složil takový kuplet o daních. 15% se žení, 20% se k tomu věc přidáme, že nohama hejbáme, 20% za to, že se vůbec necháme. Je to strašný. Hlavně si udělat a umět si udělat legraci někdy sami ze sebe. No a poslouží mnohdy i ta doba. To se týká i těch nejmenších, třeba k dětí. Na nás obec, zítra domácí člověk se z těch přirážek už nevypotácí, přepichová. Ze všech limůznek muži ty zas platit budou. Tomu se říká kuplety. 30% za sezení, 30% a ty kuplety tvořili také obyčejní skladatelé a muzikanti pro pobavení. No a základní...